Kdybych se vás zeptal, jakou kouzelnickou schopnost byste si vybrali, kdybyste mohli jednu mít, mnoho z vás by mě pravděpodobně řeklo přemísťování. Díky němu by byl konec zdlouhavému sezení ve vlacích, autobusech, autech a letadlech. Jak těžké je ale někam se přemístit? Je nějak limitována vzdálenost, na kterou to jde? A kdo a kam všude se může přemístit? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Ještě než se do něj ale pustíme, tak nezapomeňte dát odběr, má ho jen málo z vás a díky němu uvidí videa víc lidí a vám už žádné další neuteče. Přemísťování je forma magické přepravy, při které se kouzelník dostane z jednoho místa na druhé bez cestování mezi nimi. Proces zní poměrně jednoduše. Stačí, když se kouzelník soustředí na místo, na které se chce dostat a pak zmizí z místa, kde byl a objeví se na místě, kde chce být. Jedná se tak o nejrychlejší formu kouzelnické přepravy, ale je poměrně složité ovládnout ji a když se pokazí, může vést k nepěkným úrazům, jako je třeba roštěp. I přesto se ale přemísťování těší velké popularitě, ale najde se část kouzelníků, kteří preferují radši letaxovou síť nebo jiné metody přepravy. Podle Albuse Brumbála většina lidí poprvé zvrací a Harry popsal pocit po jeho prvním asistovaném přemístění, jako kdyby ho někdo protlačil úzkou gumovou hadicí. Kromě kouzelníků mají schopnost přemístěvání i někteří kouzelní tvorové, například domácí skříci nebo tlustobřichové. Přemístění se také dá nazvat odmístění v případě, že kouzelník mizí a objevuje se jinde. Podle Velkýho křížka, oficiálního instruktora přemístěvání z ministerstva kouzel, je důležité si pamatovat 3 O. Orientace, odhodlání, opatrnost. Kouzelník se má orientovat na místo, na kterém se chce odsnout, soustředit na to všechno svoje odhodlání a opatrně se přemístit. Přemístěvání obvykle doprovází zvuk. Může se jednat jenom o malé prasknutí nebo o velkou ránu, hlasitost závisí na zručnosti kouzelníka. Opravdu mocní kouzelníci jako Albus Brumbál se dokáží přemístit úplně potichu. Na přemístění je zpravidla potřeba hůlka, ale mimořádně obdaření kouzelníci se dokáží přemístit i bez hůlky, podobně jako je tomu u neverbálních kouzel. V případě kouzelných tvorů ale některá tato pravidla neplatí. Například domácí skříci se dokáží díky odlišnosti své magie přemístěvat i v bradavicích, nebo se Krátura dokázal přemístit do křišťálové jeskyně, ve které byl schován vitál Lorda Voldemorta i přesto, že toto místo bylo chráněno opravdu mocnými zaklínadly, která bránila kouzelníkům v přemístění. Oproti tomu se zase přemístěvání skřítku většinou neobejde bez hlasitého prasknutí. Ministerstvo kouzel požaduje, aby měl každý, kdo se chce přemístěvat, licenci. Díky tomu jde zabránit například tomu, aby se kouzelníci nepřemístěvali do mudlovských bank a nevykrádali je. To ne, nesílat! Vzdálenost. Přemístěvání má limit vzdálenosti, o kterou se lze přesunout a s narůstající vzdáleností je těžší se přemístit. Je doporučováno, že o mezikontinentální přemístěvání by se měli pokoušet jen ti nejzkušenější a nejsilnější kouzelníci. V opačném případě je na místě velký risk roštěpu, různých dalších zranění nebo dokonce smrti. V roce 1996 se Harry Potter dokázal úspěšně přemístit i s oslabeným Albusem Brumbálem, pravděpodobně přes značnou část Británie z místa před křišťálovou jeskyní do prasinek. V té době mu bylo pouhých 15 let. Když zase byli Harry, Ron a Hermiona uvězněni u Malfoyových, tak dal o přítomnosti chlapce, který přežil, vědět Voldemortovi Lucius Malfoy. Voldemort byl však v té době v Nurmengardu v rakouských Alpách a musel letět většinu cesty do sídla Malfoyových. To nám může naznačit, že i tak schopný kouzelník jako Tom Riddle se nedokázal přemístit dál než přibližně 1000 kilometrů. Je také zřejmé, že není možné se do místa, které známe, přemístěvat po kouscích, protože by to pravděpodobně způsobilo roštěp nebo jiná zranění. Destinace. Kouzelník se musel při přemístění představit místo, kam se chce dostat. Kromě toho si ale nemůžeme být moc jistí dalšími požadavky na destinaci. Nejpravděpodobněji ale může kouzelník cestovat pouze na místo, na kterém předtím již byl nebo ho někde viděl. Jako důkaz nám může sloužit to, že se při honbě za Vitály přemístěvalo trio vždy jen na místa, která Hermiona již předtím znala. Podobně se Brumbál s Harrym přemístil do blábolivého brodu za Horáciem Křiklanem. V obou případech cílovou destinaci znala vždy jen jedna osoba, takže můžeme také předpokládat, že stačí, když zná místo jen kouzelník, který vede ostatní. Pravděpodobně také nestačí vidět místo například na fotografii, protože Albus Brumbál sice viděl v siročinci fotku křišťálové jeskyně, kde ukryl Tom Riddle svůj vitál, ale sám řekl Harrymu, že ono místo dlouhou dobu hledal. V roce 1997 se zase dokázali Harry s Hermionou přemístit do Godrikova dolu. Harry sice v této vesničce bydlel, ale nepamatoval si ji, protože v ní byl naposledy, když mu byl jeden rok.
Hermiona zde zase nikdy nebyla, ale věděla, jak to zde přibližně vypadá a kde se toto místo nachází. Z toho můžeme vyvodit, že kouzelník se může přemístit i tam, kde nebyl nebo kde neví, jak to vypadá, ale musí vědět, jak se dané místo jmenuje a kde je jeho přibližná poloha. V tomto případě se ale kouzelník nedokázal přemístit do přesného bodu v jeho destinaci, takže například Harry s Hermionou skončili na ulici. Kromě těchto limitací na cílovou destinaci se také kouzelník nemohl přemístit na místa, která proti tomu byla chráněna kouzly, především pak kouzlem proti přemístění. Jednalo se například o Bradavický hrad, Azkaban, ministerstva kouzel Británie a Francie, sídlo Kokusy, křišťálovou jeskyni nebo například Nurmengard. Pokud již kouzelník byl na nějakém místě, šlo také zabránit v jeho odmístění kouzlem proti odmístění. Asistované přemístění. Tato forma přemístování slouží na přemístění dvou a více lidí nebo tvorů najednou. Může být použita například dospělými kouzelníky na přemístění jejich dětí, což je i doporučený postup ministerstva při nebezpečí. Dalším příkladem využití je přemístění zraněné osoby do bezpečí. Ten, kdo byl někým přemístován, se musel pevně držet toho, kdo ho vedl. V případě, že se daná osoba již přemístěvat uměla, se stačilo držet jen lehce a nechat se vést. Asistované přemístění mohlo být také vnucené, jak nám předvedl Yaxley, který se chytil Hermiony, když utíkala s Harrym a Ronem z ministerstva. Fenrir Šedohřbet zase nedobrovolně přemístil Harryho Pottera do sídla Malfoyových a Harry se i přes své pokusy nemohl Šedohřbeta pustit. Podobná situace se stala i o pár desítek let dřív v Americe, kde Tina Goldsteinová přemístila Mloka z Kamandra. Asistovaného přemístění byli schopni i domácí skřídci. Když však chtěl kouzelník přemístit některého kouzelného tvara, tak to nebylo ve všech případech možné, protože tomu v některých případech bránila magie daného stvoření. Pokud se vám zatím video líbí, nezapomeňte se přemístit k tlačítku like a kliknout na něj. Nebojte se, magie žádného kouzelného stvoření vám v tom bránit nebude. Přemístování kouzelných tvorů. Domácí skřídci se dokázali přemístěvat, a to i na místech, kde kouzelníci nemohli, jako například v Bradavicích. Dobby se přemístil k Harrymu a od něj, když ležel na ošetřovně v jeho druhém ročníku. V roce 1998 pak na pokyn Aberforta Brumbála zachránil z očarovaného sklepa u Malfoyových Lenku, Deana a pana Ollivandra a později se vrátil i pro ostatní. Fénixové byli také schopni se přemístěvat a brát sebou i kouzelníky. Jejich zmizení a objevení však bylo doprovázeno plamenem, který vyšlehl z místa, kde byli. Také nebyly limitováni kouzly, která bránila v přemístění kouzelníkům. S Fénixem Foxem se přemístil Albus Brumbál, když se ho popletal pokusil nechat zatknout. Pták Tlustobřich, kterého mudlové znají pod jménem Dodo, má také schopnost zmizet na jednom místě a objevit se na jiném. Licence na přemístěvání. Ve Velké Británii je na přemístěvání potřeba licence, kterou může po absolvování zkoušky získat plnoletý kouzelník. Příprava na tyto zkoušky probíhá například pro studenty Bradavic v 6. ročníku pod oficiálním instruktorem z ministerstva. Při zkoušce pak musí kouzelník procházet bezchybnost a každá sebemenší chyba vyústí v neprojití zkouškou. To se stalo například Ronovi, u kterého si zkoušející na poslední chvíli všiml, že mu chybí půlka obočí. Přemístěvání bez licence může přijít kouzelníka na pořádnou hromádku galeonů. Většinou se toto porušování zjistí, když si neskušený kouzelník způsobí roštěp. To se však nikdy nestalo Harrymu, který se bez licence přemístil hned několikrát. Jednou se dostal s Albusem Brumbálem do Bradavic a ve větší míře se pak přemístěval během druhé kouzelnické války. Například v Dánsku bylo ale přemístěvání nezletilých kouzelníků povoleno. Musíme vás dostat na ošetřovnu. Přemístěvání ve filmech. Ve filmovém zpracování se přemístěvání ve většině případů liší od toho, které je popsáno v knížce. Když se Fred s Georgem přemístěvali v Doupěti, tak byl proces stejný jako v knížce. Oba zmizeli a s prásknutím se hned objevili. Smrti jedi však za sebou při přemístění zanechávají černý kouř a z něj se zjeví. Při přivolávání přes znamení zlato vypadá, jako kdyby vyletěly z lebky, která je na nebi. Podobný způsob přemístěvání měli i členové Fénixova řádu, když přišli na ministerstvu pomoc Harrymu a jeho kamarádům. Barva kouře však nebyla černá, ale bílá. Většina zbylých přemístění pak vypadala, jako kdyby danou osobu vysála úzká hadice. Při objevení pak z této hadice kouzelník zdánlivě vylétl a při přemístění i odmístění se kouzelník navíc točil. Ve filmu se pak dalo najít ještě pár dalších nesrovnalostí, například u skřídků nebo u ministerských pracovníků.
Tyto změny byly s největší pravděpodobností z důvodu, že samotné přemístění bez jakéhokoliv efektu by vypadalo ve filmu poměrně nudně.